Posuň to doleva, posuň to. Pomož mi, pomož mi. Do podpory. Jdeme za balónem! To bys ty kopnul líp, Ondro, teda. Doprava, pojď!
Thank you.
To nevím, jestli jsem natočil dobře. Tady mi ta bouda překážela. Come on!
chci balón! Pojďte, pánové. Soupeři, rozhodčí o rugby, třikrát na, gol, gol, gol!